I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vědět, tak dneska je štědrý den, to asi všichni víte, a nás čeká vánoční speciálek. A jak všichni určitě víte, tak já jsem si tady šetřil podzemka na světě 21, abych je dneska všechny zdolal. Bohužel teda nemám nějaký ten level 130, abych jich sundal všech 90. Myslím, že to vyjde nějak tak na takovejch 40 by to mohlo padnout. A já si myslím, že to je dobrý, protože pak ještě máme tady na světě 11 španělským, ještě můžeme protáčet chvilku epiky, nebo taky můžeme zkusit nějaký podzemka. Já jsem si tady, no ne, že bych si je šetřil úplně, ale nedával jsem je, ale neměl jsem ukřídlený lektvar. Na S21 se začneme tím, že si samozřejmě protočíme nějaký nový věci rovnou. Nebo to uděláme až potom, já mám našetřeně nějaký goldy. Hezká zbraň. A já rovnou, no, dobře, je to asi hodně špatný pokus, ale třeba sundáme strašidlo tady tou fajnou zbraní. Oh, koukáme úplně bez problému. Oh, dobře, a hnedka epic look, teda štít. Samozřejmě mi úplně k ničem, ale to nevadí. Zkusíme kostlivce, samozřejmě, houby jsem si tady nějaký taky musel udělat. Aha, taky bez problému. Tak já si budu hrát a budu to sundávat tady s tou úplně první začátečnickou zbraní, kterou jsem si šetřil. Ano, dobře, a krásně zatím procházíme prvním podzemím. Úplně bez problému, jak tak koukám. Zatím bez ztráty, ani čtvrtku života jsme neměli, co smrtka nepřekvapila. A už nám došlo ale místo v inventáři, tak hezky tady prodáme věci. Mám si sem jíst teď. No jo, tak mi zavři. Ano, samozřejmě máma si vybere tu nejhorší možnou chvíli, kdy mi říká, abych uklidil věci. Super. Kostěný válečník, jdeme dál. A jak to, že mi nedávají album? Já chci od nich album, já chci od nich samolepky do alba. Ale další epic, všechno 28. Před takovýma 10 levelama bych si to, no 10 asi ne, to víc, tak před 60 levelama bych si to i nasadil. Masitý golem. Oh, bez problému. A co pán Temnoc, sundáme ho se začátečnickou zbraní? Nesundáme, OK. Tak si na něj vezmeme trošku lepší ganu a hoho, další epický opasek. Všechno 50, ale to už je docela dobrý, ne? No i když, ale jo, můžeme si to nasadit, anebo nemusíme, počkáme si na nějaký lepší věci. Takže první podzemko jsme úspěšně pročistili, což je fajn. A jdeme na vodního glomfa. Jo, super, ten je taky dole. A co je ty? Jak můžete slyšet na mém hlasu, tak já jsem ještě trochu nemocný, vlastně to je důvod, proč nebyl teďkon hodně dlouho let's play. Já jsem měl horečku, nemohl jsem vůbec mluvit a tak prostě. Takže nebyl let's play, ale teďkon už vám to budu, teďkon se pokusím, že vám to vynahradím, samozřejmě každý den se budu snažit točit něco. Snad mi to bude vycházet, protože já samozřejmě chci točit, pardon, ale občas, když je ta nemoc, tak to prostě nejde. To určitě všichni chápete. Možná o tom někdo víte, protože já už jsem to psal v minulém nějakém videjku, do komentářů jsem psal vlastně u té věže, tuším, jsem to psal, a dokonce už nám to dalo i level. A pekelnou bytost už máme, hele, další opasek, tak ten si už asi nasadíme, už je docela dobrý. A jdeme na Starokrysu, už se nám to, hele, hnedka epic, docela hodně epiku nám padá, si myslím. Každý pátý podzemko je epic, takže to si myslím, že je docela úspěch. Sírový lupič je dole. Ježiš, teďkon jsem dal omylem. Na myši. No prostě tlačítko, který vás vrátí zpátky na minulou stránku. Lstivý holomek, bez problému.
Zuřivý vlk? Taky. Ale jak tak koukám, tak za chvíli už budeme muset trošku přitvrdit s našima věcma, že si budeme muset vytočit tak trošku nový. Oh, shit, jak to, že jsem ho nedal, obluda. Obluda zlobí, 76. Jasně, on je to ten. A už je dole, fajn. 85. To už jsou hezký epiky, co mi teďkom padají, takže určitě už si je budu nasazovat. Větrný elementál. A bez problémů. Vykradač hrobů teda ještě. Je to var. A už je trošku těžší. A já si myslím, že ho dáme. Když si tady vytočím pár nových věcí potom, tak určitě by měl padnout. 74. level. A znova sírový lupič. Toho už jsme dneska sundavali ve třetím podzemí, se tuším, jestli si to pamatuju správně. Pirát Pepa Slavík. Ano, taky je ještě v pořádku. Zlovolný hrůzokrálík. Jak to, že ho nedám? To jsme skončili docela brzo s podzemkama, se mi zdá. Hej, já tě chci sundat, ty. Hajzle, je dole, super. Chrastivá kobra, 72. Ale je to samozřejmě průzkumník a já jsem var, což bývá občas trošku problém. A hele, Řezosaurus je dole a level 75. Hrdlořez. A je dole na první pokus, to je krása. Teď on se mi to zase líbí. Ale teď on už tady je pirát krvavý nos, 96, to už je trošku hardcore, ale krásně. Epický prstínek nám padnul, což je skvělý. Máme dál bažinýho válečníka. To je zase ten, hele je dole, dobře já, to jsem ani nečekal, protože ten už je docela hodně dobrý, zelený Rex, a navíc to byl ten průzkumník, takže, tak už si asi budeme muset vytočit nějaký nový věci, 296 a tady máme 86. A je dole, krása. Tak, vůdce loupežníků, to je var, 90, ale, mohli bys mi sundat, ne? Tak jo, vytočíme si nějaký nový věci, epiky asi ani moc nechci, protože je to zbytečný kupovat, nejvíc 15 zub a nevyplatí se to. 136 síla, určitě krásný rukavičky, síla 149, ano, to jsem zase udělal svoji standardní chybu, že koupu první věc, kterou uvidím, ale tady je krásná zbraň. 146 síla. Něco dalšího tady máme, výdrž štěstí. To nechcem, výdrž 140, no, to je hezký docela. Já se omlouvám, já mám takovýhle hnusný kašel. A tady máme ještě hezčí zbraň na sílu, takže ji koupíme určitě. Výdrž síla, nechcem. Síla 133, jo. Máme epic, tak to ne. Já doufám, že si tady tím, jak tady hejbu myší, tak nezničím svůj výborně umístěnou webkameru, kterou používám přes mobil zatím. Což není úplně nejlepší způsob, ale taky se to dá používat. A jak to, že mi nepadají věci na sílu, hej? Ale no tak, výdrž 132. Potřebuju brnko, nový brnko a tady to. Tak jo, potřebujeme nový brnko. A já si koupím štít ještě, tady ten. Ten vypadá docela hezky. Takže brnko, padni mi. Hej, co je to za zbraň? Zase lepší to trošku, ale už ji kupovat nebudu. Potřebuji brnko, jo? Síla 133 a je tady. Tak. Super, hele, ještě tady síla 147 to už lepší není, ale ještě tady máme toto. Talisman. Síla 133, výdrž síla, hele, 152, super. Tak jo, a jdeme dál na podzemka, vůdce loupežníků. Kažte, a je dole. Bohužel, ale bodky naštěstí, to jsem ani moc přímo nechtěl, ale pirát krvavý nos, by mi mohl udělat radost, co říkáš, piráte? Neuděláš. Dobře, OK. A chobotničko, co ty? Aha, tebe asi nedám, jo, dám, a zase bez epiku, to není dobrý. Proč já mám takovou smůlu? Vůdce pirátů už dokonce, jo, už to nejsou loupežníci, už povýšili na piráty. Zelený Rex. A epic na všechno, 77, no, nebudu zatím nasazovat. Banditosaurus level 100, bez problémů by měl jít dolů. Protože jak jste viděl, tak mám větší damage než on, ale on je zase var, takže se mi bude vyhýbat.
A hele, je dole, krása. 45 podzemních podlaží, což už je hezký výsledek. 108 var, to už nějak, teda jakoby 9 bots. Ty, já se můžu vysvrkat a já mám tady kapesník, super. Tak jo, co dál? Toho už asi nedáme. No, to je právo dobře. Více pirátů. Tak jo, podíváme se na S11 španělskou, kde si budeme chtít vytočit nějaký asi epic, jeden nebo dva, nebo prostě nějaký, něco málo, obratnost 205, já tady vlastně potřebuji nějaký normální věci, obratnost 197, ano, krásný bodky, a já si tady ty nechám do vecka, ale potřebuji si vytočit okřídlený elík, to určitě potřebuju. To je velmi důležitá věc, na kterou já vždycky zapomenu. Ale... A pak si vzpomenu. Hele, epic zrovna, 104. Au, všechno, ale to nechci zatím. Já si to tady nechám a hele, ještě tady máme... Ne, nemáme. Dobře. Podíváme se na Bažorosta. A toho bychom měli sundat, ne? Bažorost. Ne? Jak to? Bažoroste, nezlob. Já vím, že tě dám. Bažoroste, zkusíme ohnivýho elementála, jestli to bude lepší, nebo ne, nesnáším kouzelníky. To jsou strašní všiváci. Tak, Bažorost prostě ne a ne a ne. Asi si vytočím nějakou lepší zbraň, to by asi bylo docela moudrý. A třeba kdyby padnul Epic Gun, tak bych se vůbec nezlobil. Ale... Přejeme štěstí, to asi moc nehrozí. Obratnost 192, OK, tak koupíme opasek. Hele, obratnost 258, jo, to je hezká zbraň. Nemůžeme ještě teda pár hů protočit, obratnost 204. No a to už se mi moc nevyplatí. Tak, co tady máme dál? Něco hezkého? Nět. Co potřebuju já za věci? Třeba asi nový brnko, taky brnko, jako na světě, na tamtom, na 20 jedince, potřebuji taky brnko nový. Tak, výdrž, obratnost 92, o trošku lepší je, mohlo být lepší, ale co nadělám. A bažorost tam musím dát prostě, aha, už je dole, super, fajn. 65 podzemních podlaží a co třeba ohnivý elementál, ne? Tak, ohavný gremlin. Ou. Oh. Průzkumník. To nevypadá moc dobře. Mě už mrzne ruka, jak mám tady otevřený okno. To není dobrý. Ano, ta gremliné. Padni. Ou, oh, je dole, super, fajn. Oni mě normálně slyší, asi právě vždycky, když já je poprosím, tak oni spadnou. Mám takový štěstí docela, to určitě zkuste. Ou, oh, shit. Tohle bylo o kousíček. Malinký kousíček, krutý, jedu gremlin, mi musí dát epic, protože je to boss a bossové epiky dávají, to si zapamatujte, to všichni víte, jasně, ale nevadí. Potřebuji ho sundat, už jsem, jak to, že předtím jsem ho skoro dal a teď tomu neubírám ani půlku života, to je prostě fuck logic. Ohnivý elementál, a toho taky, ukaž se, oh nice kritik. Aha, on má stejnou normální ránu, jako když já mu dám kritika. Teď ho dám, teď je dole. Ne! Ne! Proč já? Taková smůla. Och. Tohle není dobrý. Černý fantom. Jak dlouho natáčíme? 14 minut, OK, fajn. Tak ještě máme chvilku čas. Dneska to bude asi 20-minutový, protože... Je to ten vánoční speciálek a já ho chci trošku zkrátit. Au, je dole! Černý fantom. No, nebo co to bylo, je pokořen. A jdeme na krutýho jedu gremlina, který mě už začíná docela štvat, že mu nedá ani půlku života. A teďkon jsem dal půlku. Teďkon přes půlku. Už se blížím. A už zase ne. Toto je fakt skvělé. Oh! A je dole.
Yes. Sice epic naštěstí, co jsem. To jsem přesně čekal, ale. To je pohoda. Ohnivý elementál. Ty už mě štveš jenom ty. Elementále, takže koukej padnout. Drak. Chladu. Dám těch draků. Asi ne, co? Asi ne. Dobře, fajn. Ohnivý elementál. Toho bychom mohli dát. Zkusíme ještě třeba takových 50 hubek na něj. A pak se podíváme ještě na štrásku, jestli nám tam nepadnul nový svitek, protože už to máme dokončený ten čarodějnici, ten její kotlík, jak se tam vařil, nebo co to je. Což je určitě skvělý. Ou, kousek. Ukáž, jak tě nedávám, elementále. Tak, no, nedávám tě dobře, dobře, fajn. Tak zkusíme třeba ještě do 15 pokusů ještě zkusíme. Kdyby náhodou, ale nevypadá to moc nadějně. Škoda tam toho jednoho pokusu, tam kdybych dal o jeden kritik víc, tak bych ho sundal, teď on taky. Škoda. Jsou vždycky ty pokusy prostě jako na schvál. Zrovna ten kritik nedám. Ok, fajn. Tak jo. Oh, tak poslední pokus se podíváme. Kritik! Ne, ok, tak jsem bez šance. Podíváme se ještě tedy na svět 14, jak jsem říkal, takhle. Tak, prosím, ať tady svitek. Není? Není tady svitek, ok, nevadí. Aspoň elík a pro dnešek už to tedy asi bude všechno. Na S20 tajnice bychom mohli zkusit ještě teda vůdce vůdkyně pirátů, nebo co to je. Ok, bez šance a tady važenýho draka taky nedáme. Ok, tak to je pro dnešek všechno, já doufám, že se vám dnešní vánoční speciál líbil. Pokud ano, dejte samozřejmě like. Takže já doufám, šťastně a veselý, nevím, co k tomu mám dál říct. Určitě se těšte na zítřejší let's play, protože taky budu točit. Takže přeju vám bohatýho Ježíška a mějte se, čus.